Pomsta je sladká. Tak dneska tady máme doslova krémovou objednávku. Na telefonu už čeká Zuzka. Zuzko, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak nám to vysvětli, jak je to s tím krémem. No poslouchej, objednala jsem si krém přes inzerát. No, zjistila jsem, když jsem toho nanesla na obličeji, že jsem hrozně moc opekla a že je hlavně prošlý. Tak jsem ho chtěla vrátit. Ta paní mi začala na mě, že ten krém byl v naprostém pořádku, že není prošlej, že je prostě OK a že já jsem nakonec ta, která je vadná, která není v pořádku. No tak to je hustý. Že bych si chtěla s tímhle tím nějak pomstit. Já to zkusím, dobře, Zuzko, vydrž mi na telefonu, jo? Ano, prosím, jak vám můžu pomoct? Dobrý den, paní. Já si od vás chci objednat krém, prosím vás. No a jaký jste si vybral? Počkejte, vydržte, jo? Maruno, s čím je ten humus, co si to matláš na obličej večer? Jo. S okurkou říká, tak prý s okurkou, paně. Takže hydratační s okurkou. No. A prosím vás, kolikže to koštuje, kolikže to stojí? Jedno balení 999 korun. Ježiši Maria, za to by bylo piv, paně, jako teda, mezi náma. Tak ale nemůžete brát, vidíte, jak vám vaše paní zkrásní. No, prosím vás, ty už nic nepomůže, to, já to chci pro kozdu. Prosím. No, vy nevíte, co je koza? Dělá už víte? No a my prodáváme kosmetiku, krémy. No a počkejte, ale jako ono by se jako, ono tam je něco jedovatýho, nebo ono by se něco stalo, ona by chcípla z toho? To jako ne, ale tadyhle to je dámský pleťový krém. No, podívejte se, když jste tak zvědavá, tak já vám to teda povím, jo? Nepřerušujte mě, paně, jo. Tak prostě manželce se po tom vašem krému zvětšil dvakrát v obličej, jo. To není možný. No jo, ona vypadala jako, no jak prosečí hlava, prostě. Prosím vás, chcete ten krém nebo ne? Já ho chci, protože jak říkám, Máně, jo, hele Máňo, já to namažu koze na vemeno a ono se jí prostě zvětší a zvýšíme produkci mlíka, jo, prostě nejsem geniální. No já si hlavně myslím, že to nemáte v hlavě úplně v pořádku, nejste vy trochu nějaký divnej? Já? Ne, ale víte, co mě napadlo, co kdybyste si s tím krémem natřela i ty svoje vemena, že se vám zadarmo zvětší. No co si to dovolujete tadyhle s tou už? Tohle to už přeháníte, nemyslíte? No, nepřeháním, myslím jako vemena, vaše čuča, kozy. Tak a dosti, pitomče, na takovýhle hloupý keci nejsem vůbec vědavá. Tak víte co, anebo to ještě napadlo, já si to namažu na svýho pindu a budu mít doma bivoje z toho. Si to namaž třeba na p***ně, je to úplně jedno, kam si to namažeš, ty debile jeden. Počkej, ještě baby, něco k tobě mám, jo? Už mě neotravuj, ty kreténe. Pomsta je sladká. Tak poslouchejte mi, paní, tak tohle to máte všechno za ten krém šmejcký, co jste mi prodala. Cože? Poslouchejte mě. Počkejte, co to jako má být, tady hlanto, s kým vlastně mluvím? Tak to je slečno Pomsta. Jste v rádiu a upozorňuji vás, že na vás pošlu inspekci. A doufám, že vás zavřou až černáte. Vezmete si ten krém, který se vám tam určitě bude hodit. Co se dovolujete? Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.